Ikonická svatyně s 1000 červenými branami a sushi se vám připraví přímo před očima. Mrkni na náš další den v Kyotu. Začali jsme opět boží snídaní na hotelu, nechybělo ani moči a poté jsme zašli na výběrovou kávu do našeho oblíbeného řetězce Arabica Coffee, který můžu jedině doporučit. Navštívili Ninja Palác, kde sídlil japonský šogunát, nádherný historický místo, a na oběd jsme zašli do Running Sushi, kde jsme platili podle počtu talířku a ne podle času. Sushi připravovali přímo před námi a zdarma jste si mohli udělat zelený čaj. Atmosféra byla super. Poté následovala sladká tečka, zmrzenový pohár zdobený fazolemi a danko knedlíčky, což byla naprostá dokonalost. A odpoledne jsme vyrazili na Fushimi Inari, svatyni s 1000 toribránami, jedno z nejznámějších míst v Japonsku, a bylo to naprosto dechberoucí. Sleduj mě pro další díly z Japonska a mrkni na YouTube na další vlogy.